Ale velmi často se domovem, i když přechodem, stane pro sportovce hotelový pokoj. Anton Tkáč je se svými kolegy na soustředění v záviděníhodném prostředí horských velikánů a bělostného sněhu, na kterém si cyklista Puzrla zlomil nohu. Jejich trenér prohlašuje, že trénink na horách je důležitý pro zlepšení dýchacích cest a pro kondiční přípravu na nadcházející sezónu. Oni sami tomu říkají plicoplivání. Zkuste běhat celý den co nejrychleji na běžkách pod přísným zrakem trenéra a vnímat přitom krásu Tater. Možná, že vás napadnou ostřejší slova než plicoplivání.